Ahoj, dneska jsem se strašně nudil a dostal jsem jeden super nápad. Asi chcete říct, co mě napadlo, že jo? Vy toho tady asi jste. Vy už možná víte, co mě napadlo. No, koukejte tady, máme schody. Mizící růžový schody. Jedny schody. Ty vymažu a mě napadlo udělat těch schodů trošku víc. Na sebe. Až nahoru. Koukejte sakra na to. Tadlensta spirála schodů čeká na vás. Teda vlastně já ještě nevím na koho, já nevím, kdo přesně se napojí. Ten, kdo se napojí, tak bude mít docela velký problém, protože tohle to dokončit dá docela dost zabrat. A když zjistí na konci, že je tu konec a vyhrává nic, možná bude trošku naštvaný. Já jsem strašně zlej člověk, fakt. No, vypadá to krásně, co na to říkáte? Já si myslím, že nastal čas na to vás semka pustit. Ještě vám ukážu, co je tady na začátku. Tady se lidi spawnou a přečtou si cedulku. Až zmizí stěna, utíky nahoru. Kdo tam bude, první vyhrává. Je tady tahle ta skleněná stěna, tu potom odeberu. A budeme sledovat, jak se 20 lidí snaží dostat nahoru. To bude zajímavý, já se na to těším. Jo, ještě abych nezapomněl, musím zapnout bubble chat, protože chci vidět ty reakce. Tak jo, dáme play, jdem to vyzkoušet ještě, jestli to vůbec jako funguje. Doufám, že nespadne. Dobrý, všechno asi drží, jak má. Ta stěna nejde schodit. Dobrý. Musíme si vzít tady chat. Chat, kopírovat, tak. Vložíme to dovnitř, otevřeme si to, nastavení, 27, smazat, přepsat na true, hotovo, vyzkoušíme, jestli to funguje, tak ukáž, pojď, dej mi odběr na kanál, dík, funguje to, krása, musíte se řídit podle toho, co tady napsala tenhle ta krásná slečna, má pravdu, souhlasím s tím, tak jo, přepíšeme můj server, hotovo, nastavení, schody do nebe, bro. Description můžeme nechat, si myslím. Save. Pro kolika... Na kolik slotů to dáme? 20 jsem říkal, že jo? Dáme 20 lidí? Nebo 30? Dáme 20. Save. Dobrý. Mělo by to být pro 20 lidí. Počkat, já musím to dát na 21. Protože já budu ten 20, že jo? Takže znovu dáme to na 21 lidí. Budu teda 21. Teďka. A 20 lidí může soutěžit. O nic. Dobrý, jdem se tam napojit. Já si připravím všechno, co potřebuju, co je prostě potřeba. Tak, jsme tady, krása. Všechno je ready, jsem připraven. Čekáme tady a já jdu hodit odkaz do mojí skupiny. Tak jo, jdem do mojí skupiny. Dojdi! Boom. Tak jo, je to tam. Jdem čekat. Dva lidi tady jsou, tři. Jak se snaží jít, už ne? Hej, musíš počkat, až tu stěnu dám pryč. Foto, žádný foto, podívej se na mě, jak vypadám, prosím mě. Počkáme, až se ještě napojí nějaký lidi, že jo, tady. Jo, hashtagy, napište si hashtagy. Ach jo, já bych chtěl vidět live reakce jich. Až se dostanou nahoru a budou zklamaný, že nic nevyhráli. Hele, kolik vás tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ještě čekáme. 10, 11, 12, 13, 14, asi. Za chvilku začneme, musíme počkat. Jak už tam čekaj prostě, ne? Koukejte na ně, jak už tam čekaj. Že otevři! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Já to nevstíhám počítat, musím se spočítat takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ještě musíme počkat na 6 lidí. OK, jsou tady další. Buď moje holka, prosím. Huh? Ne? Kdy se to otevře? To neřeknu, to prostě padne a musíte běžet. Napíšu, ready? Tak co, jste ready? Ano, sakra, jojo, ano. Moc lidí neříká, že jsou ready. Hej! On už běží! Já, on se tam probugoval, ten parchant! Hej! OK, Lukáš. X Lukáš má ban. Jak si myslí? Koukejte na ně, jak si myslí! Jak si myslíš, že tam doběhne první, ne? To si si mi děláš srandu, ne, Lukáši, co si jako myslíš? Co si jako myslíš? What the fuck? Počkej, já mu tady dám pryč schody. X Lukáš, dobře, bráško, měj se hezky, ban X Lukáš. Jak zmizel? Jak normálně se tam probugovali, jak skáčou nahoru, ne? To si se mnou děláte srandu. Koukejte na to, jaký jste podvodníci. Ty
dostáváš ban, Farko.cz, ban, všichni, co jsou tady, dostávají ban, ban, Dragon, čau, Oliver, ban, Oliver, vůbec vám to nepomůže, hoši, že jste si tady dali reset, absolutně, a ty taky, ty máš taky ban, btv, jak se jmenuješ, ban, 6, tak, ještě někdo ban, ha? Kolik vás tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. OK, zabanovali jsme nějaký lidi, nevadí, jdeme na to. Tak jo, 3, 2, 1, můžete jít. Pojďte na to, pojďte na to! Yes! Jak všichni běží. Kdo bude první? To mě zajímá, kdo sakra bude první. Wow, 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 wow. Alex vypadá, že... bude asi první, OK, ty krása, že toho zbývá ale hodně, koukejte na to sakra, a já to tady Alexovi trošku stížím, trrrr, hoši, všem vám to teďka stížím, musíte jít znovu, sorry, omlouvám se, oni to nečekají, že jo, protože jsou zvyklí furt jenom běžet, tohle se mě baví, tak, poletíme úplně nahoru a teď dolů. Je mi to líto. Hele, nějaká holka tady, pojď, jo, snaží se, koukejte na to. Hele, dáme si takhle krásný pohled. Dva závodí teďka, o první místo, souboj. Pojď. Ty mají normálně úplně zápas století. Koukejte na ně, ty vole. Ta jede. Za chvilku to má, si myslím. Tak jo, pojďte. Já chci vidět její reakci. Já chci strašně vidět její reakci. Prostě koukejte, jak nadějně skáče. Ona prostě běží, myslí si, že bude mít sladkou výhru. Ještě kousíček prostě. Fakt úplně malinko. Už to bude. Ty kráso, koukejte na to, jak se všichni snaží. Ale tady výherkyně. Prostě už tu bude, už bude ve finiši. Koukejte na to. Je tam. Myslí si, že bude mít výhru, ale... cedulka. Aspoň nic, jo? Aspoň nic. Týpek, bro. Omg, LGBT vlajka, já jsem gay. Každopádně Katka, CZMK, byla tady první. Těm prvním něco pošlu, ok? Nebudu až tak zlej. A vlastně já jsem tam psal, že kdo bude první nahoře, tak vyhrává, ok. Týpek, vážně? Sorry, nebyl jsi první stejně. Jak se jmenovala? Katka... MK, CZ, MK. OK, mám tě. Posílám ti 100 Robuxů. No, každopádně teďka jdeme zabanovat všechny. Bude tu klid. Jak všichni zmizeli. No a počkáme asi na nový lidi, no. Půjdem na jiný server. Ten název hry. Co je vtipný na tom názvu hry? Schody do nebe, bro. Hej, týpku, co tady stojíš? Voje, jdi dolů, ne? Víte co? Jdem vás tam pustit. Tady bych to jenom snížil. Můžete jít. Haha, hej, ty dvě holky tady? Oni spí? Stávejte. Hej, wake up. Už to dávno začalo. Ty kráso, jak běží. Ale vůbec neskoušejte tady, jako vám to tady trošku pokazím teď, jo? Víte co, uděláme to odsud. Drn. Ajajaj, holky. A znovu. Drn. on spadl už dolů, chudák týpek. Ty vole. Ty dva tady, úplně největší tryhardeři, víš co. Úplně, že vyhrajou Robux. Ale držel se. Hele, počkáme tady, podíváme. Schválně, co za borce semka přiběhne, že jo? Já nebudu koukat vůbec, budu jenom tady takhle. Takhle si to přiblížím. A chci vidět, co tady první na straně takhle. Tady. Já vám to nemůžu ukázat. Tady. Co se ukáže za borce?
Musíme tam koukat. Co to bude za borce? David. Ty kráso, pro má v názvu. Tak to potom jako chápu, že jo, tak to vezmeme takhle, ne? Drn, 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 drn. Hoši, omlouvám se, je mi to líto. Já to vlastně takhle můžu ovládat a můžu zařídit to, kdo bude první. Ty asi ne. Jej. Ajajaj. Týpek se vždy bugne tady, čumte na to. What? Tady ten týpek, koukejte ho, já mu dám pryč ty schody. A on i tak levituje. Až tam ty schody objeví, tak se tam spawne. Co to je? To mi vysvětli, hochu. Co to děláš, sakra? Hej, jak to děláš? Hej, já ti kiknu. Normálně líbí se mi to, co tady jakože využíváš. Zody. Kik. Zo. Wait. Já ho tu ani nevidím, toho týpka. What the fuck? Co když mu reálně vymažu ty schody teďka jako? Co udělá? Co reálně teďka jako bude dělat? Koukejte na něj. Co to je? Vysvětli mi to, bráško. Ani není tady v tabu. Já ho tu nevidím prostě nikde, žádnýho Zodyho. Prostě tu není. To je šílený. No jo, tak se jdem podívat na vaši krásnou reakci. První tu doběhl nějaký Joznikos. Co to je? Jozinkoso 2, aha. Yes. Má radost, teď ještě neví, co vyhrál. Vo? Nemá to být co? Vo? Nerozumím ti, jaký vo? Vo? Bu. Dobrý, hele, byla to sranda dneska. Užil jsem si to, takže Jozinkoso 2. Doufám, že je ve skupině. Je tady šéfík. Dobrý, krása, máme hotovo. Já doufám, že si to lidi užili taky stejně, že tady běží. Tady ještě dokonce někdo běží. Chápete to? Brambora. Jo, Bramboro. Zvládla si to nakonec. No nic, ale mějte se krásně. A u dalšího videa. Čus.